Představte si, že jste na startovní čáře, připraveni vyrazit vpřed. S novou energií a odhodláním blíží se novoluní v Paně, které vám dává jedinečnou příležitost využít její produktivní a organizační sílu pro dosažení vašich cílů. Toto novoluní je jako váš osobní trenér, který vás povzbuzuje, abyste se chopili všech nedokončených úkolů a povinností a dotáhli je do konce s precizností a důkladností, které jsou pro Panu tak typické. Pana je mistrem detailů a efektivity. Pod jejím vlivem budete schopni zaměřit se na maličkosti, které dělají onen velký rozdíl. Ať už jde o práci, vztahy nebo každodenní život, toto novoluní vám pomůže vnést do vašeho života více struktury a řádu. Je to perfektní čas na vytvoření seznamů úkolů, zlepšení návrhu, rozvrhu a zavedení nových a prospěšných rutin. Navíc Pana vládne i zdraví, takže se můžete pustit do zlepšení svého životního stylu a věnovat pozornost pravidelným zdravotním kontrolám. S koncem retrográdní fáze Merkuru je cesta volná pro nový začátek. Využijte naplno tuto kosmickou příležitost a pusťte se s vervou do splnění svých snů a cílů. Novoluní v Paně je tu, aby vás podpořilo na každém kroku vaší cesty k úspěchu. Retrográdní Merkur, známý svou schopností způsobit zmatek a zpoždění, je konečně za námi. Jeho vliv na náš pracovní a každodenní život v precizní Paně a tendence k dramatu a lenosti ve lvu už nejsou překážkou. Stejně tak i retrográdní Ceres, který mohl narušit naši sebedůvěru a pocit podpory, je minulostí. Nyní s příchodem novoluní v Paně máme jedinečnou příležitost vrátit se k nedokončeným projektům a úkolům, které jsme museli odsunout stranou během těchto náročných období. Pana se svou pověstnou schopností organizovat a dotahovat věci do konce nám poskytne ideální energii pro tento nový začátek. Je to čas přehodnotit naše priority, znovu objevit hojnost a kreativitu a pustit se do práce s obnoveným elánem. Nicméně není to úplně hladká cesta. Pluto, planeta transformace, se vrací zpět do kozoroha. Jeho anaretický stupeň může přinést stres a tlak na poslední změny před definitivním odchodem. Anaretický stupeň, poslední z 30 stupňů každého znamení, je známý svou intenzitou a naléhavostí. Pluto nás v této fázi vyzývá, abychom dokončili svou transformační cestu v kozorohu a udělali poslední kroky, které jsme možná odkládali. I přes tyto výzvy je novoluní v Paně ale příslibem nového startu. Příležitostí vrátit se k nedokončeným záležitostem a dotáhnout je do zdárného konce. S organizačními schopnostmi Pany a transformační silou Pluta můžeme překonat jakékoliv překážky a vykročit vpřed s novým odhodláním. Čas se krátí a okno příležitosti se rychle zavírá. S Plutem vracejícím se do kozoroha máme pouhé 2,5 měsíce na to, abychom dokončili transformační proces, který mohl začít už během červencového úplňku. Tlak je vysoký a nutkání jednat okamžitě může být silné. Je důležité se podívat zpět na události kolem 21. července, které nám mohou poskytnout cenné vodítko pro současnou situaci. Ale pozor, retrográdní Uran vstupující na scénu 1. září může zkomplikovat naše plány na změny.
Jeho vliv může zvýšit naši impulzivitu a netrpělivost, což v kombinaci s anaretickým plutem může vést k unáhleným rozhodnutím a problémům s ovládáním emocí. Je třeba postupovat chytře a obezřetně. Neptun, ač jen krátce, analyticky během novoluní zanechává silnou stopu v energetickém poli, zvláště s blížícím se lunárním zatměním v rybách. Očekávejte nečekané zvraty a velké emoce. Toto novoluní v paně je příležitostí připravit se, dokončit nezbytné úkoly a vyčistit stůl před bouřlivým zatměním. Lunární zatmění v rybách bude pravděpodobně vyčerpávající, proto je nutné využít energii novoluní v paně k uvolnění a nabrání sil. Zaměřte se na svoje plány, pracujte efektivně a buďte připraveni. Blížící se události budou náročné, ale s předvídavostí a přípravou můžete i v bouřlivých časech najít pevnou půdu pod nohama. Beran. Využijte novoluní v paně k dokončení odložených projektů a úkolů. Zaměřte se na zlepšení své organizace a detailů, což vám pomůže lépe zvládat změny, které může přinést Pluto. Toto je váš čas zazářit v produktivitě a efektivitě. Bík. Kreativita je vaším hlavním tématem během tohoto novoluní. Znovu se puste do kreativních projektů, které jste museli odložit kvůli retrográdnímu Merkuru. Najděte novou inspiraci a radost v každodenních činnostech. Tato pozitivní energie vám pomůže vyrovnat se s touhou po větším prostoru, kterou může vyvolat Pluto. Blíženci. Domov a rodina jsou v centru pozornosti během novoluní v paně. Využijte tuto energii k dokončení domácích projektů a posílení rodinných vztahů. Věnujte čas svým emočním potřebám a vnitřnímu růstu. Tento přístup vám pomůže lépe zvládat intenzivní energii Pluta. Rak. Novoluní v paně vás vybízí k akci. Pracujte na krátkodobých plánech, jednejte rychle a efektivně. Znovu se chopte nápadů, které jste museli odložit během retrográdního Merkura. Využijte svůj intelekt, sbírejte informace a zlepšete komunikaci. Tyto dovednosti budou klíčové pro zvládání vlivu Pluta. Lev. Zaměřte se na budování stability a bezpečí ve svém životě během novoluní v paně. Zvláště po náročném retrográdním Merkuru ve vašem znamení. Posilujte svou sebedůvěru. Uzemněte se a přijměte hojnost. Tato založenost vám pomůže zvládnout dodatečné pracovní nároky, které může Pluto přinést. Pana. S novoluním ve vašem znamení je čas zaměřit se na sebe a na své cíle. Využijte tuto energii k dokončení odložených projektů a úkolů z období retrográdního Merkuru. Nechte se nabít novou energií a buďte připraveni jednat. Vaše pozitivita a iniciativa vám pomohou využít kreativní potenciál, který přináší Pluto. Váhy. Využijte novoluní v paně k samostatné práci a dokončení úkolů, které jste museli odložit kvůli vyčerpání z retrográdního Merkuru. Tato příležitost vám pomůže získat kontrolu nad vaším podvědomým zaměřením a lépe zvládat vliv Pluta. Štír. Novoluní v paně je perfektní čas pro zahájení změn. Zaměřte se na malé postupné kroky, které povedou k velké transformaci.
Znovu se spojte se svými sny a budoucností, které mohly být pozastaveny během retrográdního Merkuru. Střelec. Pracujte na svých dlouhodobých cílech během novoluní v Paně. Překonejte překážky z minulého měsíce, převezměte odpovědnost a buďte disciplinovaní. Tato energie vám pomůže zvládnout lekce, které vám Pluto může připomínat z posledního desetiletí. Kozoroh. Novoluní v Paně vás vybízí k proměně velkých nápadů v hmatatelné výsledky. Nechte se unášet nadšením a optimismem, které přicházejí po období omezení během retrográdního Merkuru. Udržujte se v otevřených možnostech, abyste se vyhnuli sklouznutí zpět do mocenských bojů s Plutem ve vašem znamení. Vodnář. Využijte novoluní v Paně k hlubokému výzkumu a odhalení jádra problémů. Tato vášnivá energie vám pomůže cítit se zmocněni a pod kontrolou. S Plutem vracejícím se krátce do Kozoroha máte příležitost vyčistit a uvolnit vše ve vlastních podmínkách. Ryby. Novoluní v Paně přináší příležitost pracovat na projektech s partnery nebo pomáhat druhým. Zaměřte se na zlepšení vztahů, které mohly být narušeny během retrográdního Merkuru. Přinášejte do svých spojení světlo a lásku. Tato energie vám pomůže zvládnout touhu po silnějších vazbách ve vašich vztazích. Novoluní v Paně přináší každému znamení zvěrokruhu jedinečné příležitosti k růstu. Ať už se zaměřujete na produktivitu, kreativitu, domov, akci, stabilitu, osobní cíle, samostatnost, změny, dlouhodobé plány, velké nápady, výzkum nebo vztahy, toto novoluní vám poskytuje energii k překonání překážek a dosažení vašich cílů. Zároveň je důležité zvážit vliv Pluta, který může přinášet intenzivní energie a lekce. Využijte toto novoluní k posílení své vnitřní síly, přijetí pozitivních změn a vytvoření života, po kterém toužíte. Pamatujte, že každý malý krok vás přibližuje k vašim snům a že moc utvářet svou budoucnost je teď ve vašich rukou.